Krásný den, milí posluchači, vítejte u speciálního letního vydání. Věřím, že máte u sebe stejné vedro, jak u nás je v Olomouci už od rána. A mým milým letním hostem je žena, která už tím, co dělá, mě velmi inspirovala a jsem ráda, že přijala moje pozvání. A tou ženou je můj dnešní příjemný milý host, paní Julie Zakostelecká. A co mě zaujalo? Julie je zdravotním detektivem, což samo osobně zní velmi zajímavě a u mě samotné to zvedlo velký zájem. A dnes teda, jak už vyplývá, ze zdravotní budeme se bavit o zdraví. A o zdraví, protože mnohdy si neuvědomujeme, že je to po čase to nejdůležitější, co jsme od života dostali, jenže jsme to dostali a podle toho se k tomu stavíme. Takže většina z nás myslí, jak je to zdraví vlastně úplně běžné a řešíme ho bohužel, až když nás střípne. A právě proto předávám už dnes slovo dnešnímu mému hostu. A ještě jednou, Julie, děkuji, že jste přijala pozvání. Já také děkuji za pozvání a vás, posluchače, všechny moc zdravím a doufám, že si dneska odnesete cenné informace, které vás naplní. Věřím v to. Julie, jaká byla vaše cesta? Jak Julie a výživa a funkční vlastně medicína, což je velmi zajímavé téma. Povídejte, sdílejte s námi váš příběh. Určitě. Tak jak už tady Martina řekla, tak já jsem vlastně teda zdravotní detektiv, ale jsem vystudovaná nutriční terapeutka. Takhle to vlastně začalo, i když ono to začalo samozřejmě ještě předtím, protože většinou nás k tomu tématu vždycky přivedou nějaké životní události. A já jsem se vlastně k tématu výživy a potom vlastně hlavně k tomu zdraví, kterému se teď věnuji, dostala samozřejmě přes nějaké mé životní trošičku neúspěchy a bylo to vlastně cestou poruch příjmu potravy. Takže v tom dospívání jsem chtěla zhubnout, bohužel jsem to trošičku teda přehnala, trošičku jsem to chytla opačným směrem, ale jsem teď vlastně za to strašně vděčná, protože mě to právě přivedlo na tuhle tu cestu, kterou teď vlastně jako miluju a dělá mi to velmi dobře, chci pomáhat lidem. A takže jsem se vlastně dostala do toho koloběhu poruch příjmu potravy. Nejdřív jsem teda byla anorektička, potom, když jsem z toho vlastně chtěla vystoupit, tak zase se mi tam objevila bulimie a byl to takový začarovaný kruh. Ale já jsem v tom naštěstí nelítala moc dlouho. Uvědomovala jsem si vlastně, že se z toho chci dostat, protože to nebylo vůbec psychicky vlastně nic zajímavého, nebo nebylo to příjemný. A po roce vlastně, kdy jsem v tomhle tom lítala, tak jsem si uvědomila, že opravdu se chci léčit a šla jsem teda na terapii, na výkrm, na terapii, bylo to náročný, ale dostala jsem se z toho a díky téhle té cestě jsem teda začala vlastně se zajímat o to, jak bychom měli jíst, co bychom měli správně dělat. A potom vlastně po škole, po gymplu jsem šla teda studovat nutriční terapii. V té době to bylo ještě vlastně nazvaný dietní sestra. Takže to asi možná všichni znáte. Jsou to vlastně sestry teda v nemocnici, které se zajímají nebo které pomáhají s tou stravou v nemocnicích. Ale já jsem vlastně věděla, že tohle téma nemocniční mě úplně nenaplňuje, že bych chtěla spíš pomáhat vlastně lidem osobně a nebýt vlastně nějak zaškatulkovaná někde. A jelikož jsem se vždycky vlastně o to zdraví zajímala víc jako komplexně, celostně, tak tohle mě vlastně pak přivedlo dál na to, abych se nevěnovala jenom výživě a neměla tam nějaký mantinely, ale abych teda to zdraví mohla řešit víc komplexně. A zdravotní detektiv, jak jsem se k tomu dostala, hledám vlastně příčiny těch zdravotních potížích. Lékaři většinou vlastně řeší až ty následky a já jdu po té příčině.
Takže proto i ta vlastně funkční medicína, já vždycky říkám, že jsem takový nutriční terapeut s přesahem ještě do ty funkční medicíny. Tam jsem se k tomu dostala vlastně skrz to zdraví teda a skrz to, že jsem potom pracovala i na Institutu funkční medicíny a výživy v Praze. A tam mě to vlastně jakoby tak zaujalo, že tady tomu tématu se teď věnuji. Takže je to tam pořád na medicínském vlastně základu. Pracuju s laboratorními testy, pracuju s různými testy funkční medicíny, jako třeba test střevního mikrobiomu, potom třeba různý hormonální testy. Jo, jdeme tam opravdu do hloubky a chceme vlastně najít opravdu, nebo já chci najít tu příčinu těch onemocnění. A tyhle ty testy mi k tomu vlastně pomáhají. Ale samozřejmě nejdůležitější je příběh člověka. Takže vždycky vlastně si poslechnu ten příběh toho člověka, co všechno zažil. Jdeme opravdu od dětství až do té dospělosti, až do toho aktuálního věku. Ptám se třeba i na to, jak prožívala těhotenství maminka, jak ten člověk byl dlouho kojený, jestli se narodil vlastně přirozeně nebo císařským řezem. Tohle to všechno nás vlastně ovlivňuje potom i v té dospělosti, takže tyhle ty témata jsou taky strašně důležitý. Tak to už je teď samotnou mě jste ochytřila, protože vůbec bych si až takovéhle souvislosti bych si vůbec jakoby nespojila, že je to důležité. Juli, kdo je váš klasický klient? Je to třeba někdo, kdo prostě si řekl, já chci radši řešit preventivně, nebo vám přichází až klienti, kdy opravdu teda si řeknou, aha, no tak já mám už 20 prášků od lékaře a myslím si, že je na čase to řešit jako jinak. Přesně tak. Jako chodí ke mně samozřejmě lidi i preventivně, ale jich strašně pořád málo. Takže víc ke mně chodí vlastně lidé, kteří opravdu mají třeba už, já nevím, 20-letý problémy. Už vyzkoušeli teda, kde co. A oni říkají, že jsem jejich poslední záchrana. Já to vždycky nerada samozřejmě slyším, protože potom jako je kladen zase na mě moc takový jako velký důraz, ale často to teda zmiňují ty klienti a jsou potom vděční samozřejmě, když jim pomůžu, když je nasměruju správně, když je provedu vlastně jako by tou, já to říkám vždycky, trnitou cestou, není to prostě lusknutím prstu, to uzdravení prostě, když někoho něco trápí 20 let, tak nemůže očekávat vlastně, že opravdu za měsíc ho z toho dostanu, takže je to proces. Ale abych nebyla vlastně jenom tak negativní, že jsou to jenom takovýhle pacienti nebo klienti, tak chodí ke mně třeba i hodně děti s multialergiemi, s ekzémama, to je taky dneska velký vlastně jakoby téma. Ale když jsem si dělala takovou tu rešerši těch mých klientů, tak opravdu to jsou hodně jakoby ty klienti s trávícíma problémama, kam teda i ty multialergie a ty ekzémy vlastně jako patří. Teď jste mi krásně odpověděla na moji otázku, kterou jsem vám chtěla položit, jestli chodí i děti. Máte třeba nějaký úplně nejzajímavější případ, co jste kdy třeba řešila za svoji profesionální kariéru? No, to mě teď úplně žádný teda případ jako nenapad, který bych tady úplně vyzdvihla, ale možná bych řekla, že vlastně třeba ke mně přišel pán se roztroušenou sklerózou a my jsme to opravdu zvládli strašně jako rychle. Jo, během 2 měsíců on se opravdu cítil skvěle, ale musím říct, že nebyl zase jako na tom nějak úplně jako hrozně, bylo to v nějakém jako začátku, už samozřejmě nějaký ty pokroky jako dělal sám, nebo už se o to zajímal a my jsme to tak jako hodně jakoby doladili a opravdu on mi je doteďka strašně jakoby vděčný, protože to bylo strašně rychlý. Jo, někdy opravdu ty procesy jsou rychlý,
Někdy bohužel prostě ten proces trvá jako rok, nebo třeba s někým spolupracuju 2 roky, než to je v nějakých prostě, já tomu říkám vždycky, jakoby v té remisi, kdy ten člověk vlastně žádný ty problémy nemá, neužívá třeba ani žádný už léky, cítí se dobře, ale ta nemoc tam v podstatě jakoby na nějakém tom někde vzadu prostě je, ta diagnóza tam prostě stále jako je. A musí se samozřejmě dávat pozor. No a potom, co se týče toho tématu těch dětí, tak s nima spolupracuji, ono to je spíš teda potom práce jako s rodiči, protože ty děti jsou samozřejmě do těch 6 let nebo i třeba do 7 navázaný na tu maminku, takže je to hodně o tom vlastně pracovat i vlastně s tím rodičem a řešit tam i ty témata vlastně těch různých jako vztahů v rodině nebo pohody, nepohody v rodině, protože tohle všechno vlastně má na to potom vliv. Vy jste tak hezky zmínila i to, s čím se třeba setkávám já, když pracuji vlastně v rámci mentoringu, že potom třeba, když klienti přichází, tak vám dají jakoby tu, jak když vám přehodí tu zodpovědnost ze sebe na vás, jo. A já třeba nevím, jak vy, Juli, ale já už jsem si to v té hlavě tak srovnala, že vlastně je to jejich rozhodnutí, a že to je jejich volba, jak oni to uchopí a já nenesu zodpovědnost vlastně za jejich výsledky. Jo, to, že vlastně něco nechávali roky a najednou to chtějí řešit. Zeptám se, taky se třeba setkáváte s tím, že když už přijdou klienti, pacienti, tak mají takové to, že teď teda jsem třeba mnohdy i 40 let prostě na svoje zdraví kašlal a teď teda přijdu za Julií spasitelkou a teď tam mi to vyřeší prostě ty 40-leté vleklé problémy, teda nejlépe za 2 týdny, protože já jsem se rozhodla. Přesně tak, je to jako běžný, jo, ty lidi, jak jsou zvyklí vlastně na ty pilulky, který, dejme tomu, třeba často zaberou rychle, tak oni vlastně chtějí ty zázraky na počkání, ale ty zázraky na počkání se prostě nedějí, jo. Může se to stát, jak jsem zmínila třeba u toho jednoho mýho klienta, ale většinou prostě opravdu ty zvyky nebo ty návyky musíme jako měnit a to trvá samozřejmě prostě dlouho. Ono třeba jenom když zmíním vědomí jezení, jo, tak člověk by měl jíst pomalu, soustředit se na jídlo, dobře žvýkat, dobře prosliňovat. A přesně tohleto sice zní, že je to strašně jako jednoduchý, ale No. ono je to vlastně pro ty lidi strašně složitý, protože přesně třeba 40 let žijou nějak a najednou mají to změnit, takže to je opravdu velký proces a takovýchhle vlastně těch změn v tom procesu je strašně hodně. Jo, musí samozřejmě změnit stravu, musí změnit svůj mindset, musí pracovat se stresem, musí dobře spát, takže jsou tam samozřejmě nějaké opatření vlastně před tím spánkem, musí dát dohromady ty svý střeva, mikrobiom. Jo, je to opravdu velký jakoby proces. Ideální je, když žijou v nějaké netoxické domácnosti, takže zase, jo, je tam strašně důležitý to, že aby chtěli, aby opravdu ten vlastně klient chtěl a aby mě naslouchal, protože já nejsem ten, kdo to za něj udělá, ale já jsem ten průvodce, který ho tím procesem vlastně provede a říká mu ty doporučení, který prostě by měl udělat, ale jestli je udělá nebo neudělá, je samozřejmě na něm. A já i vždycky těm klientům říkám, že ta cesta vede jako různě. Někdo dělá opravdu malý krůčky a dostane se k cíli. Někdo dělá třeba i mílový skoky a dostane se k tomu cíli rychleji. Ale ani jedna cesta není špatná, protože k tomu cíli prostě ta cesta vede. Takže na sebe hlavně netlačit. Není to nějaký závod, kdo prostě k tomu cíli dojde dřív, ale je to ten proces a potřebujeme to vlastně dělat tak, aby nám to vyhovovalo, ale přitom to vlastně mělo i ten efekt. Takže je to i o tom se jako se mnou domlouvat na těch věcech. Jo? Já se ptám třeba, tak a jste schopnej třeba teďkon udělat tohle?
Jo, to jsem schopný. Takže super, takže máme jeden úkol. Pak jste schopný tohle, tak zase, jo. Je to opravdu hodně o komunikaci a když člověk se mnou vlastně nekomunikuje, tak je to špatně. Jo. Skvěle. Zeptám se, setkáváte se třeba s dvěma typy pacientů nebo klientů, jak to vnímáte, kdy třeba jeden přijde a rozhodne se jakoby sám za sebe, že chce řešit. A potom třeba druhý klient, pacient, kterého tam prostě dostrká někdo, vidíte to třeba jako na tom přístupu, jestli tam je ten přístup jako A, že ano, rozhodla jsem se sama, a B, dovlekl mě třeba partner, manžel nebo někdo z rodiny. Určitě je vždycky dobrý, když se ten člověk rozhodne sám, jo, protože ta práce s ním je tak úplně jiná, ale většinou mě teda přichází asi takový jako klienti, ty děti se nerozhodují sami, jo, tam je ten rodič, který chce vlastně, aby se jako to dítě vyléčilo a dejme tomu třeba i na něj nějak jako tlačí, jo, protože ty děti, pokud už se jako naučí jíst uvozovkách normálně, tak samozřejmě žádnou úplně jako velkou změnu nechtějí, takže tam je to hodně o vysvětlování. Ale u těch dospělých vlastně klientů je to spíš o tom, že opravdu oni se rozhodnou a přijdou, že to není úplně, že by ke mně chodili nějaký jako tlačený lidi, protože oni vidí, že je to prostě proces, jo, ale jsou i klienti, kteří to samozřejmě na začátku zdají. Jo, což mně vždycky přijde prostě strašně jako smutný, že to zdají, protože už se jednou rozhodli vlastně, že s tím něco chtějí udělat, ale jelikož vidí, že třeba těch změn je hodně na tom začátku, tak to třeba zdají, ale kdyby se mnou, jak říkám, kdyby to komunikovali se mnou, vždycky vlastně můžeme přijít na nějakou tu cestu, která jim bude jako vyhovovat a není dobrý to vzdávat, jo, a není dobrý vlastně jako si chodit pro ty pilulky, které stejně se vlastně, ty problémy se tam potom jakoby nabalujou a přicházejí další a další problémy. Takže když se najde ta příčina, proč to onemocnění vzniklo, zapracuje se tam na tom, změní se, vlastně ten člověk se jako vždycky změní, jo, a ta nemoc je i vlastně takový to uvědomění, jo, že něco jsme dělali špatně, něco jsme nemohli, jo, a na tom potřebujeme vlastně zapracovat, aby teda ten náš život pak byl lepší, plnohodnotnější, aby jsme se naučili správně jíst, správně vlastně myslet, udělat si ty hranice nějaký a tak. Jo, a někdy je to samozřejmě i proces jakoby více odborníků najednou. Já neumím řešit úplně všechno, ale mám vlastně nástroje, ještě jiný a vím třeba, k jakému jinému specialistovi třeba toho člověka jako poslat, aby vlastně si tam zapracoval na nějakých těch věcech, který prostě potřebuje. Takže neříkám, že já všechno sama prostě dokážu zvládnout, to určitě ne, ale vždycky je to proces a můžu prostě doporučit různý jiný odborníky. Takže vy jste opět krásně mi sebrala z úst další moji otázku, jestli vlastně tohle všechno dokážete vy vlastně obhospodařit takhle celkově, nebo spolupracujete s odborníky dalšími, protože samozřejmě, jak jste zmiňovala to, že to třeba někdo i vzdá na začátku, tak je to vlastně o tom, že zjistí, že ono to bolí. Ono to není o tom, že budu dál dělat stejné věci a očekávat jiné výsledky, ale vlastně, když je to jako všechno celý život o komunikaci a on si to s vámi nevykomunikuje, že těch změn je prostě třeba na něj moc a ztratil se v tom, tak je to Přesně. samozřejmě i o tom to říct. A je to o tom najít tu správnou cestu pro toho daného klienta, pacienta. A myslím si, ráda budu znát váš názor, je to o tom vlastně zamilovat se do toho procesu, protože jedině Přesně potom tak. tam můžou být ty výsledky. A je to právě i hodně o tom mindsetu, protože vlastně i s tím se vynoří třeba dávno zapomenuté nějaké bloky, něco jsme slyšeli úplně jako malé děti, jo, takže tam se potom vynořují i třeba témata, proč já třeba jsem přistupovala ke svému tělu a ke zdraví tak, jak jsem přistupovala.
A tam si myslím, že je velmi na místě právě spolupracovat i s člověkem, který vlastně už tam ten mindset obhospodaří, aby vy jste vlastně se mohla věnovat té svojí vlastně expertize. Přesně tak, přesně tak. Jo. Já tam vždycky cítím, že je tam dobrý třeba i nějaký coach, jo, nebo opravdu psychoterapeut, nebo spolupracuju vlastně i s různýma jakoby takovýma alternativnějšíma směrama, takže posílám i třeba nevím, na regresi, na růžku. Jo. Je toho vlastně jakoby spoustu. Každému samozřejmě zase sedne trošičku něco jiného, takže většinou to jakoby se snažím nacítit, co by vlastně tomu klientovi opravdu pomohlo. A zase je to o tom, že o tom mluvíme, on to potom vyzkouší, řekne, jestli mu to prostě sedlo, nesedlo. Pokud mu to nesedlo, zkusíme třeba vymyslet ještě trošičku něco jiného. Ale jsou to velký výstupy z komfortní zóny, takže to je vždycky opravdu potřeba na to myslet a nevzdávat, no, jako. Je to samozřejmě vždycky jako na tom člověku, jo, ale když se malý dítě chce naučit prostě chodit, tak kdyby to vzdal, tak nechodí nikdy, jo, je to přesně i tohleto, takže my to říkáme těm malinkým dětičkám taky, prostě nevzdávej to, zkoušej to, naučíš se to a tohleto je opravdu to samý, jo, těch věcí se musíme naučit hold v tom životě jako spoustu. Je i škoda, že vlastně některé ty věci se neučíme na škole, protože si myslím, že bychom to potřebovali, protože třeba dneska v České republice je opravdu strašně moc obézních lidí. A když by se vlastně ta strava třeba učila na škole, jak to má vypadat, co bychom měli jíst, tak si myslím, že na tom jsme o hodně jako lépe a nemuseli bychom se to potom muset učit jako v tom dospělém věku, kdy se nám to už nelíbí, protože přesně máme něco zajetýho a musíme prostě dělat to úplně jinak. A to je i třeba práce se stresem, ten mindset. Jo, tohle všechno si myslím, že je strašně důležitý a nějaký aspoň ty základy by na těch školách prostě měly být. Tak a teď mi krásně nahráváte na moji další otázku, která zní, děláte třeba vy sama i nějakou osvětu, co se týká třeba přednáška na škole nebo nějaká veřejná přednáška. Je možné si vás někde takhle jako ochutnat? Určitě, určitě. Dělám přednášky, baví mě to. Dělala jsem teď třeba naposled v rodinném centru, takže jako hodně jakoby pro ty maminky. Jelikož spolupracuju vlastně, nebo pracuji ještě i na klinice, také funkční medicíny, ale v Jičíně, inoklinik, tak tam chodíme teď i do školek právě a snažíme se vlastně edukovat, jak vlastně ty učitelky, tak i vlastně rodiče. A teď, když řeknu nějakou jakoby vizi, tak právě i chceme vstoupit do nějakých těch firem, aby jsme tam vlastně jako taky zapracovali zase na tom, protože tam je opravdu potřeba hodně jako ty pracovníky podpořit, hlavně jakoby zmírit ten stres. Jo, naučit je třeba správně spát, jo, protože v těch vysokých pozicích třeba ty lidi opravdu spějí málo, mají toho stresu hodně. Jo, neříkám zase, že ani ty jiný zaměstnance jako s tím nebojují, protože třeba tohle je problém i třeba maminek, jo, že jsou hodně vyčerpaný, unavený, takže je tam opravdu potřeba vlastně hodně podpořit, vyživit a tak. Takže ano, ano, dělám prostě přednášky, pokud byste někdo chtěl. Dělám i teď vlastně, nebo chystám se dělat webináře, chci i nahrávat přímo vlastně jakoby nějaký semináře, aby se klienti k tomu dostali prostě lépe k těm informacím a určitě je dobrý třeba mě potom sledovat na Instagramu, na Facebooku a tak dále. Skvělý. Já samozřejmě pod naším rozhovorem umístím i veškeré kontakty, takže teď si nemusí posluchači, diváci zapisovat, aby neutekl další kousek rozhovoru. Zeptám se, Juli, jak vypadá klasická spolupráce vy a klient od doby, kdy k vám přijde?
Tak domluvíme termín nejprve a pak to vlastně jako začíná tím, že já mu posílám dotazníky, posílám většinou 3 dotazníky. Jeden je vlastně o tom zdravotním stavu, ten opravdu je hodně vlastně rozsáhlý, je tam, já nevím, okolo 70 otázek, takže ten klient si opravdu musí jako i na tohle z toho udělat čas. A já taky tam vidím ty rozdíly mezi těmi klienty, protože někdo to opravdu velmi pečlivě vyplní a někdo prostě velmi stručně. A tam už je vidět i, jak je na to připravený třeba. No a potom zajímá mě vždycky jídelníček a ten jídelníček vlastně neobsahuje jenom to, jestli ten člověk je to a to, ale zajímá mě tam právě i ten spánek, takže se tam zapisuje ten spánek, zajímá mě stolice, protože na ní se taky jako dá hodně vlastně jakoby toho vyčíst, zajímá mě, jestli ho ten den něco trápilo, jo, a není to jenom o tom, jestli třeba bolelo břicho, nebo měl reflux, nebo nevím, nadýmání, ale je to i o tom, jestli třeba se pohádal s partnerem, jo, nebo měl nějakou depresivní náladu, prostě vlastně cokoliv, cokoliv toho člověka napadne a chce to se mnou sdílet, tak aby vlastně to tam mohl zapsat. No a potom ještě dávám většinou vyplnit monitoring symptomů, kde jsou teda různé symptomy napsané, protože ten člověk se na to lépe vzpomene, že třeba ho ještě trápí tohle nebo tamhleto, než když by mi to vlastně jenom říkal ústně a na spoustu věcí by třeba zapomněl. A potom ještě v průběhu vlastně jakoby těch konzultací děláme časovou osu. Jo? To je taky strašně důležitý. A jdeme tam přesně od toho prenatálu, vlastně ještě než se ten člověk vlastně narodil, až vlastně po tu současnost. A zajímají mě tam vlastně všechny možné události. On někdy si člověk samozřejmě na všechno nespomene, ale je dobrý třeba i tohle z tomu dát za úkol jako domů, kde si to v klidu prostě zkusí nějak jako v té hlavě se sumírovat a ty události mi tam prostě zapíše. Takže jde tam o tom, jestli měl nějaký třeba nemoci, jo, nebo nějaký třeba zlomeniny, úrazy prostě, ale přesně třeba i ty životní události, že se třeba rodiče rozvedli, nebo že tam byl rozvod partnerů, nebo třeba šikana na škole, jo, vlastně cokoliv. Cokoliv, co ho vlastně mohlo nějak ovlivnit. A potom vlastně koukneme na tu časovou osu a dá se tam hezky z toho vyčíst, kdy to asi ten problém teda nějak jako začal, nebo kde byly nějaký vlastně jako ty první nějaký disbalance v tom těle. A hodně to jakoby pomáhá. No a potom vlastně buď před ještě konzultací, ale většinou spíš na tu další konzultaci přichází vlastně ten člověk s tím, že si třeba udělá nějaký ty speciální ještě testy, protože ty mi právě pomůžou ještě k tomu, abych tam nějaký ty další disbalance, které se v tom těle dějí, tak abych je vlastně odhalila a věděli jsme vlastně nějaký třeba priority, na kterých vlastně pracovat. Takže laboratorní testy, takový ty krevní markery, co dělají prostě běžní lékaři, akorát ta funkční medicína samozřejmě má ty požadavky trošičku ještě hlubší, protože ty různé vlastně parametry se tam jako ovlivňují. A ještě, co bych asi chtěla zmínit, tak je, že ta funkční medicína má trošičku vlastně jiný nastavený ty rozmezí, než ten klasický lékař, protože klasický lékař většinou řeší opravdu, až když ty disbalance jsou jako velký a až když ten problém vlastně nastane. A ta funkční medicína chce zachytit ty disbalance ještě předtím, než ten problém vlastně začal. Jo, takže já tam třeba už v těch krevních testech vidím, už máte trochu oslabenou štítnou žlázu, musíme ji trošičku podpořit, musíme tam na tom zapracovat, aby vlastně nevznikl ten problém. Jo. No a potom je to samozřejmě o těch dalších a dalších konzultacích, kdy teda se posouváme, kdy řešíme teda ty různé vlastně jako věci, které by se měly napravit. Když je potřeba, tak ještě pracujeme s těma dalšíma testama, protože ty příčiny vlastně vzniku onemocnění jsou velký. Jsou to právě třeba ty trávicí problémy, to trávení je prostě rozhozený.
a je tam třeba zánět v těle, takže s tím hodně jako potřebuju pracovat. Je tam ta toxicita vlastně nejenom toho prostředí, ale do sebe prostě dostáváme kde co, takže ty to tělo je vlastně zamořený toxínama, je ta stresová zátěž. Jo, je toho tam opravdu prostě jakoby spoustu a velký problém je ještě třeba inzulínová rezistence. Ne třeba ještě vznikla, ale to, že už to tam vlastně spěje, takže hodně nám vlastně kolísá krevní cukr, protože jíme přemíru vlastně sacharidů, cukrů, takže s tím tam taky hodně jako musíme pracovat. Tak to bylo vyčerpávající a krásně jste zodpověděla to, proč vy jste zdravotním detektivem, protože takhle rozsáhlou hloubkovou analýzu jsem ještě opravdu neslyšela, takže je to úžasné, jak s klienty pracujete. Mě tam ještě napadlo, jak byste zmiňovala tu časovou osu, tak vlastně vy potom můžete dokonce i určit, kde byl ten spouštěč potom toho problému třeba v tom časovém, kdy něco se tam stalo, nějaký životní kotrmelec, tak tam mohla být ta příčina toho vzniku toho dalšího problému, který se projevil Přesně tak. za X let. Tak to je Přesně úžasné. tak, no. Jo, jako zase, je to u každého maličko prostě jiný. U někoho to tam je vlastně vidět úplně jasně, u někoho prostě tam musíme, ono taky záleží strašně na tom člověku, jak se mi prostě otevře, jo, jestli se mi opravdu svěří. Někdy je to samozřejmě i tohle proces, jo, že na ty první konzultaci většinou ty lidi se nesvěří úplně do hloubky, ale když potom spolu prostě spolupracujeme delší dobu, tak už prostě se tam otvírají ty témata hlubší, hlubší a tam potom vlastně k tomu třeba i jakoby docházíme. Ale jako ty informace vlastně jsou strašně důležitý, takže pokud tady by někdo měl zájem vlastně o tu konzultaci se mnou, tak jenom tak jako apeluji na to, aby se co nejvíce jako ty lidi opravdu otevřeli, protože potom můžeme ty příčiny vlastně opravdu najít. Julie, náš rozhovor, ač je to k nevíře, se pomalu blíží ke konci, protože já jsem tady byla celých těch více jak 30 minut plně zaujatá, tak se sama divím, že už vlastně bude za chviličku konec. Řekněte potenciálním třeba i klientům, pacientům něco na závěr, nějaký vzkaz od vás pro ně, i třeba inspiraci můžete třeba nasdílet i kdo vás inspiruje, protože vaše vědomosti a zkušenosti jsou tak rozsáhlé, že já jsem tady přestávala málem dýchat. Takže řekněte, kdo vás inspiruje a takové nějaké slovo na závěr. Tak za tu funkční medicínu je velký inspirátor pan doktor Vojáček tady v Čechách, takže jako ten mě samozřejmě inspiruje, i když taky má samozřejmě nějaký posluchače, který třeba s ním úplně jakoby nesouzní. A dál vlastně já hodně čtu zahraniční vlastně jako publikace, hodně vlastně si hledám ty zdroje těch informací prostě v zahraničí, protože sem to většinou přijde o s velkým Až. vlastně zpožděním. Takže Amy Mayers třeba, která vlastně hodně jakoby pracuje s autoimunitama, takže ta je třeba taková, ale těch vlastně opravdu jmén je jakoby spousta. A tohle to jméno je takový, jako, který bych chtěla tady říci. A co bych doporučila vlastně teda posluchačům, tak je, aby právě řešili tu prevenci. Jo, opravdu třeba i pokud někdo chce jít nějak do hloubky, tak jsou skvělý třeba i genetické testy, které vám můžou třeba odhalit nějaký predispozice. A nejsou to jenom predispozice k nějakým onemocněním, ale právě predispozice třeba i, jak máme zrovna jíst, jo? Jestli jsme typ sacharidový, vysokosacharidový, nízkosacharidový, nebo vlastně jaký. Jo? Z těch genetických testů se toho dá zase vyčíst jako spoustu. Takže to tady třeba zmíním. A ta prevence je opravdu strašně důležitá. Neřešte vlastně ty potíže, až když jich máte jako spoustu a jsou vlastně velmi závažný.
Takže pokud byste chtěli třeba jenom ozdravit trošičku svoje střeva, zapracovat právě na nějakém lepším trávením, klidně se ozvěte a budu ráda tím vaším průvodcem a tím zdravotním detektivem. Tak to byla krásná slova na závěr. Já vám děkuji, Julie, a je mi nesmírnou ctí, že jste byla dnešním mým hostem. A s vámi, milí posluchači, se těším opět snad již brzy při dalším neméně zajímavém rozhovoru pro moji talk show Desedeka Inspirace. Mějte krásný den, krásné léto a pokud už si mě nikdy nepustíte, tak i krásný život. Mějte se hezky, nashledanou. Mějte se krásně, krásné léto, naschledanou.